Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na desítkový francouzský kolektorský heavy tank na AMX model 54 na opravdu jednu hodně, hodně moc pěknou bitvu. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsokety touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní, a Popsocket je zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tato bitva se mi povedla uh, před několika dnama, myslím si, že snad i včera, uh, na streamu. Uh, kde jsem právě vytáhl tady to AMXo, uh, vlastně na streamu jsem... Řekněme doučoval uh, Blumenfroste, možná znáte z nás, uh, z našich streamů, případně no, ze streamů nebo z Discordu. Uh, Hrá tady to AMXo a krátce na to jsem si právě tady ten tank uh, zahrál sám potom na, uh, na svém účtě. A povedla se tady ta pěkná bitva, která si myslím, že stojí za to, abych vám ji abych, abych ukázal. Uh, jedná se teda o mapu, jak už jsem říkal, s desítkovým AMXem na ukempený koli. Tady se omlouvám za ty lagy, to nevím, co má úplně znamenat v úplně krásném matchmakingu uh, full desítky, spoustu desítkových heaven, čtyři desítkový to znamená spoustu HPček. A já mám perfektní tank. Můžu hrát tady uh, na midu. Věž tady toho tanku je víceméně neprobitelná, v podstatě jediný místo, kam jdete zepředu probít do věže, tak jsou tady ty kopulky. Vrchní pád je taky velmi silný, máte 8 stupňů deprese, to znamená na tom midu se právě na té ukempené koleji hraje úplně skvěle. No a enemy tanky jsou ještě prostě nádherně naservírovaný, takhle úplně všude přede mnou. Takže tady mám úplně zadarmo rány, obě první vstupní rány byly uh, pěkný high roly, to znamená, že hnedka mám na dvě rány přes 1000 damage, což je hrozně příjemný uh, alfa tady toho tanku. Uh, bych možná mohl říct něco o tom děle pro uh, ty z vás, který neví. ale no, ten tak má 130 mm dílo, 480 alfa, uh, což je úplně krásná alfa damage. Uh, díky tomu fakt jako často high prostě přes těch 500, vykřičníky 600. Uh, máte silný hečka, který uh, mají, který mají 6, 620 alfu. To znamená, že ty jsou fakt potom jako brutální. Myslím si, že hečkový vykřičníky 775. Nechci kecat, ale nějaký takový číslo to bude, podle mě a to je jako, to fakt jako zabolí. Uh, no, k tady té bitvě. Já jsem celou dobu hrál tady na midu, a uh, stihli nám umřít dva tanky, ten grill a náš Sheridan a tady u, u, u midu, u kepu, tak píkuje E4. Uh, já jsem to teďka hrál velmi pasivně, protože jsem od té E4 nechtěl se ránu a zároveň jsem si všiml, že tady uh, jolnul animácký PDB, zabít tu naši E100. -ku. Takže já jsem si to tady hezky úplně v klidu odsouval, jsem dolů a teďka úplně zadarmo můžu uh, si tady nabídnout dvě hečka do toho PDB. Takže uh, krásný rány, v podstatě na čtyři výstřely, pokud se nepletu, tak mám nebo, ne ne na pět výstřelů 2600 damage, což je jako moc hezký, a tady se rozjelo právě animácký desítkový amx Je uh, Jede dopředu, má tunnel vision, vůbec nekouká kolem mě. Ok, <laughs> nezlobím se. Nabídám adro a tady si nabídnu teďka druhou ránu zadarmo, který bude krásně, krásně štípavý hečko. 647. Pořád si kontroluju tu pravou stranu, A jestli tam je ta E4, není, respektive je, ale nepíkuje mě, o to mi hlavně šlo, aby, aby, aby mě nepíkl, abych nedostal zbytečně damage, protože jsem do doteď pořád full HP, tohle ten tak má 2650 HPček, což je docela hodně HPček, Uh, a takhle v late gameu uh, se mi ty HP budou ještě hodit. A extra, extra v tady té bitvě potom uvidíte, proč se mi ty HP budou hodit. Uh, já úplně nevím, co to je za lagy, každopádně představte si, že tady teďka jede uh, TP, to jsem nikdy neviděl, něco takového. Za to se omlouvám, to vůbec nevím, co se tady <laughs> stalo. No prostě ve zkratce, umřely tady nějaký tanky, enemáku umřelo TPčko, nám umřelo, co nám umřelo, nám umřela 113 a já opět se snažím být v nějaký skrytý pozici, kde nemůžu dostávat rány od té 907 nahoře, která už teďka může být zrotována tady a dokonce už tady je nebo od té e 4 na midu. Já jsem se místo toho rozhodl rozjet na to prase. Slyšel jsem, nebo jsem si všiml, že to prase vystřelilo, to znamená, to byl pro mě signál, a jdu dopředu. A tohle co jsem dělal, já jsem se snažil dělem zakrýt právě tady tu velkou kopulku. Protože jedna ze strategií s tím tím strojem je ta, že když jste v Haldonu, nebo když na vás třeba, nebo když siždíte takhle nějaký horizont a vy to dělo zvednete, tak tím dělem máte šanci zablokovat tu kopuli, že když vám enemák vystřelí do té kopule, že to sežere to dělo. A ta praktika docela, docela příjemně funguje. Tady to prase úspěchalo ránu, takže... ...plně v pohodě, já jsem pořád take'nul jenom tu jednu jedinou ránu od T907. Jsem skoro full HP. No a to prase teďka dohrálo. To pětáčko mi tady ještě pomohlo ránou, i když to nebylo zapotřebí. A dopínáme to prase. To znamená, že bitva je aktuálně... 3v, ...3v2 vyhráváme, ale... Naše 268 je na no one shot a nepřežije moc dlouho No já už mám 6200 damage a pořád je tady spoustu HPček ve hře, protože ta 907 svítila jenom dvakrát za bitvu A po každý byl full HP a pravděpodobně bude full HP i dokonce Takže já už jsem si tady v té bitvě jako začal sčítat ty damage a říkám si Hmm, kdybych Sfarmil full HP 907 A celou tu E4 Tak by to mohlo být možná 9000 nebo něco takového. No Uh, plán za chviličku selže, to už vám můžu prozradit rovnou. Uh, každopádně podařilo se mi tady odchytit E4 v Nedbalkách, kdy na mě nekoukala. Ten lak to opět nějak úplně, nevím, proč to je tak zabugovan nebo zalogovan. Uh, každopádně on uh, na mě nekoukal. Prostě to laglo, že to možná nebylo úplně zezřetelné. On na mě nekoukal, takže já jsem mu dal tu vstupní ránu. Uh, Doteď jsem měl hodně HPček, takže jsem si z důvodu hlavně asi ušetření času, abych se mohl co nejrychleji začít věnovat té 900 Uh, tak jsem si nechal dát ránu od té od čtyřky zabilý uh, můj třetí kill, 7100 damage a teďka si jedu pro tu 907. Ta 907 uh, dostala jednu od toho pětáčka a má ještě nějakých 1562 hápek. A já jsem si říkal, no pojď k Taťkovi, no pojď. Uh, týpek tam zůstal, uh, já zapínám Adro a rozjetý AMXO nechce tramovat. Takže týpek správně dělá, bere pásy na ramena a zdrhá. A tadyhle bohužel jsem nestihl reload, což v zásadě zase tak nevadilo. tady jsem do něj flusl ránu, 5 Ačku mu dalo ještě jednu. A tady si teďka nejsem jistý, jestli... jo, to pětáčko teďka mysne, to pětáčko teďka mysne, ale 907 bohužel nemohla projet z tady zablokovaných dvou s stovek Respektive, chápete, dvou s stovek A já si tady teda dopínám Uh, takže tady tu bitvu nakonec končím s samozřejmě vítěz, vítězným koncem a s krásným damage counterem minimálně tady se ukazuje 8228 uh, 4 kily. Demičové uh, Damageově se myslím fakt jako moc hezká bitva, ačkoliv v průběhově nebyla zase tak jako náročná, přišlo mi, že vůbec, jenom jsem se prostě postavil na mit a střílel jsem a pak jsem se dělal pro pár tanků. Každopádně, myslím si, že to byla docela hodně pěkná ukázka toho, jak ten tank, nebo co z toho tanku jste schopný vymlátit. Potenciál toho tanku je strašně vysoký a myslím si, že tato bitva by byla pěkná ukázka, pěkná demonstrace. Bylo to teda, byl to, byl to teda MK, byl to válečník, byl to High Calibr, 1827 Base expu, což si myslím, že je hodně pěkný výsledek. A téměř perfektní efektivita střelby, moc hezký kredity, 190 kreditů v bonusu za medaile, moc hezký. Takže tak, tohle to by byl desítkový Amixo. Uh, pro ty z vás, který bude zajímat můj setup, uh, tady máte vybavení, uh, munici, zásoby, spotřebáky, vidíte. Takže takhle hraju Amixo, já tohle je můj setup uh, doporučuju uh, a asi bych tady nějak nic ultra neměnil. Dá se teoreticky sem hodit kompresor, protože náboje toho AMXa lítají docela dost pomalu, uh, pak je ale trochu problém s časem zaměření. Uh, tudíž já vozím teda full aim time setup a asi tenhle ten setup doporučuju. Takže tak, doufám, že se vám tady ta bitva líbila, pokud jo, tak budu moc rád zapalit z hore. Nezapomeňte taky odebírat a hitnout zvoneček, pokud jste nový, nebo pokud mě znáte, jenom ještě neodebíráte. Uh, Nezapomeňte se podívat do popisu videa, uh, odkazy na všechny socials, na náš komunitní Discord, kde je touhle dobu už skoro 17 lidí. Uh, podívejte se taky na můj e-shop touchgear.cz pro příslušenství na mobilní hráče a videa. Děkuji moc krát, že jste koukali a vidíme se u nějakého dalšího videa nebo stream. Zatím ahoj.